Krásný dobrý den. Dneska mám pro vás tři takové rady z praxe, na co si dávat pozor, pokud chcete kupovat stavební pozemek. Takže jdeme na to. Nejzásadnější bych řekla, že je to, abyste si ověřili, jestli je pozemek vůbec stavební. Hodně lidí mi volá a říká mi, my jsme si našli pozemek a podle té parcely tam je napsané, že to je zahrada nebo že tam je orná půda, takže to není stavební. Je to trošku omyl, hodně lidí si myslí, že tuto informaci najde na katastru, na listu vlastnictví, ale není to tak. Na listu vlastnictví nezjistíte, jestli je pozemek stavební nebo ne. Určuje ho územní plán, ten se může i měnit, některé obce mění územní plán i co 5 let. No a ten územní plán najdete vlastně na stránkách obce, anebo úplně nejlepší je to, když si zajdete na obecní úřad, pokud je to obec, anebo přímo na stavební úřad ve městě s číslem parcely a tam vám to potvrdí, jestli se pozemek dá využít pro stavbu, anebo ne. Já to třeba dělám tak, že pokud prodávám nějaký pozemek, tak už si pošlu přímo žádost a oni mi to vyjádření, jestli se tam dá stavět a co se tam dá vlastně stavět, tak už mi to potvrdí písemně a tohle potom předkládám u prohlídek. Takže to bylo bod číslo 1. Bod číslo 2, nebo taková rada číslo 2, je určitě dobré prověřit si přístup. Pokud koupíte pozemek a nebude tam právně ošetřený přístup, což znamená, pokud je tam příjezd třeba v osobním vlastnictví nějaké soukromé osoby a nejsou tam břemena dané na příjezd k tomu vašemu pozemku, tak máte potom do budoucna problém. Ten problém může být například s hypotékou. Banka opravdu zkoumá jako první většinou příjezd k těm nemovitostem, které má financovat, takže tam byste určitě narazili. Potom další takový třetí rada je určitě vyjádření k veškerým inženýrským sítím. Já vždycky nechávám poslat žádosti na veškeré inženýrské sítě a oni se mi k té parcele přímo vyjádří. Je to velice důležité, protože lidé, majitelé těchto pozemků vůbec tady ty informace neví, neznají a je možné, že přes ten pozemek může klidně úlopříčně vést i nějaký plynovod, no a vy potom zjistíte, že tam v podstatě nepostavíte. Takže vás nebolí potom peněženka ani klubko nervů v těle, když si tady ty informace zjistíte dopředu. Dělá se to, většina žádostí se dělá přes internet, je to úplně jednoduché, obratem většinou vám ty instituce pošlou odpověď, takže myslím si, že je to úplně super. Co se týče tady těchto věcí, co je potřeba vlastně vědět k těm pozemkům, je toho strašně moc. Přijde mi, že prodeje pozemků jsou horší než nemovitosti, které jsou fyzicky vidět. Takže proto si na to člověk opravdu musí dávat pozor, nehledě na to, že existují ochranné pásma různé a tak dál, ale já jsem vám slíbila dneska jenom 3 takové rady z praxe, takže doufám, že alespoň tady tohle vám trošičku pomohlo, pokud hledáte pozemek, na co si máte dávat pozor. No a kdyby vás zajímaly ještě nějaké bližší informace ke stavebním pozemkům, nebo byste chtěli celý ten prodej vašeho pozemku třeba zaštítit takhle s kvalitním makléřem, s kvalitníma informacemi, aby kupujícím bylo všechno řádně předloženo, tak mě neváhejte kontaktovat a já vám dneska přeju už jenom hezký den.